Televize Slušovice, televize s úsměvem. Slušovičtí fotbalisté mají za sebou opět plodnou sezónu. Na jaře 2008 se zúčastnila jak přípravka, tak mladší i starší žáci satelitního turnaje organizovaného Slavií Vojkovice. Jeden z 5 víkendů se hrálo i na slušovické půdě ve sportovní hale. Mladší žáci odehráli v sezóně 22 zápasů, kdy 16krát zvítězili, 2krát remizovali a 4krát prohráli. Nastříleli 122 branek a obdrželi pouhých 10 branek. Nejlepší střelci mužstva je Poslušný Marek 29, Žůrek Jakub 19 a Bořuta Patrik 14 branek. Celkově obsadili v soutěži 3. místo. Starší žáci odehráli v sezóně taktéž 22 zápasů, ve kterých 20krát zvítězili a 2krát remizovali. Za celou sezonu tak nepoznali porážku. Nastříleli 83 gólů. Nejlepší střelci mužstva jsou Jaška Jan 24 gólů a Prachař Pavel 17 gólů. Tak jako loni vyhráli krajskou soutěž starších žáků a po závěrečném utkání na domácím hřišti dne 15.6.2008 převzali pamětní medaile a trička se jmény všech hráčů. O týden později také převzali pohár od Krajského fotbalového svazu. Medaile a trička předali žákům prvoligoví fotbalisté Zdeněk Zlámal a Miroslav Holeňák z FC Slovan Liberec. To vše za přítomnosti starosty města Slušovice inženýra Pavelky. V zimní přestávce se zúčastnili mladší i starší žáci satelitního turnaje za účasti 6 družstev. Mladší žáci vyhráli 4 turnaje, jednou se umístili na 2. místě a jednou na místě 4. Celkově sérii zimních turnajů vyhráli, když nastříleli 67 branek. Nejlepší střelci jsou Marek Poslušný 21 gólů a Jakub Žůrek 12 gólů. Starší žáci obsadili 2. místo s nastříleným počtem 74 branek. Nejlepší střelci Jan Jaška 18 branek a Pavel Budjač 8 branek. Poděkování patří trenérům mladších i starších žáků Petru Poslušnému, Vladimíru Žůrkovi a Liborovi Jaškovi. Televize Slušovice. Začátkem září proběhla v areálu chovatelů zdařilá okresní výstava drobného zvířectva. Starosta města ocenil práci členů místní organizace. Překrásné exponáty si po 3 dny mohli prohlédnout milovníci zvířat, chovatelé i rodiče s dětmi. Pro dobrou pohodu hrála dechovka. Atmosféra byla přátelská a plná pohody. Bylo přihlášených 210 kusů králíků, 39 voliér drůbeže, vodní hrabavé a zakrslé a 31 voliér holubů. Jestli to dobře dopadne, máme plánu, že bychom udělali krajskou výstavu, takže ono by to bylo stejně v takovém rozsahu jak táto. Velmi milé bylo setkání s panem Rudolfem Gargulákem starším, dlouhodobým kapelníkem dechové hudby. Starosta od něj dostal dárek, který je určen pro všechny Slušovany. CD se skladbou Moje rodné městečko, jejíž text i hudbu složil pan Gargulák. Starosta společně s autorem toto CD symbolicky pokřtili. Jestli jste na výstavě chovatelů ještě nebyli, určitě si ji za rok nenechte ujít. Televize Slušovice. 23. září 2008 se uskutečnil již 2. ročník Dnů zdraví ve Slušovicích. Tentokrát bylo hlavním pořadatelem město Slušovice a generálním partnerem Všeobecná zdravotní pojišťovna České republiky. Celá akce se mohla uskutečnit díky pracovníkům Státního zdravotního ústavu Praha, pobočka Zlín, pracovníkům BESIP, firmy Hartmann a také za velké podpory místních firem.
Občané si mohli v rámci akce nechat změřit hladinu cukru a cholesterolu v krvi, krevní tlak, BMI a také zjistit stav sítnice oka. Lékařka dle výsledků testů poradila, jak zacházet se svým zdravím. Vše probíhalo velmi diskrétně v uzavřených místnostech, tak jak prostory kulturního střediska dovolují. Proběhla také přednáška o inkontinenci. Pro děti připravil BESIP test silničního provozu a kurz první pomoci, který se uskutečnil tentokrát i v základní škole. Na Farské zahradě si děti mohly procvičit tělo na skákacím hradu a vyzkoušet jízdu zručnosti. Firma Yoplait připravila ochutnávku výrobků. Každé dítě obdarovala tvarohovou pochoutkou. Děti dostali také dárky od VZP a firmy Hartmann. Losování bohaté tomboly ukončilo Den zdraví ve Slušovicích. Ceny jistě potěšily všechny zúčastněné. Televize Slušovice. Ve čtvrtek 25. září 2008 se konalo posezení seniorů. Na tento den se těšili dříve narození i zaměstnanci města Slušovice, základní školy i přizvaní účinkující. V příjemném prostředí školní jídelny se opět po roce všichni setkali, aby si popovídali, pobavili se a zpříjemnili si jedno podzimní odpoledne. K tomu samozřejmě patří pohoštění a sklenička dobrého vína či štamprle něčeho ostřejšího. Setkání obohatili svým kulturním programem 4 zpěvačky z Tlumačova. Svým vystoupením navodili velmi příjemnou atmosféru. Mnozí si s interpretkami písně zaspívali. O přestávkách nechyběla slova chvály a vyslovená přání opět se s účinkujícími setkat. Další podobná setkání se tedy budou v příštích letech jistě opakovat. Televize Slušovice. A to jenom tak, abyste viděli, Na konci listopadu roku 2008 se uskutečnilo předvánoční posezení pro ženy v restauraci Přerovská. Iniciátorkou tohoto setkání byla majitelka butiku paní Machalová. Program zpestřila ochutnávka vína spojená s krátkou přednáškou týkající se jednotlivých druhů. Mám tady ty velké výběry jako z cibeb a z ledové víno. Hlavním bodem večera byla módní přehlídka. Roli modelek a modelů skvěle zastali dobrovolníci amatéři. Na závěr všechny potěšila bohatá tombola a následovala volná zábava. Akce jistě splnila svůj účel a ženy odcházely spokojené. V předvánočním období alespoň jeden večer věnovali sami sobě. V každodenním shonu se mohli zastavit a odreagovat se. Televize Slušovice. V sobotu před první nedělí adventní počasí sice nepřálo, ale přesto jsme se mohli naladit na pěkné prožívání adventu. Město uspořádalo první vánoční jarmark, který se konal na náměstí a v kulturním středisku. Zde řemeslníci vyráběli betlémy z kukuřičného šustí, adventní dekorace či vizovické pečivo. Nechyběli ani řezbáři, košíkáři, dráteníci, hrnčíři a mnoho dalších. Předvedla se i chráněná dílna. Děti si tak odnášely valášky, ale i čerty a Mikuláše. Děti ze skautského střediska prodávaly své vlastní výrobky. Náušnice, tašky či kožené výrobky. Prodávaly se také výrobky Peruánců, prstové maňásky upletené z vlny a korále. Na náměstí byly k vidění staré vánoční zvyky. Lití olova, ořechové skořápky, krájení jablíček. Každý zvyk měl vlastní domeček, ve kterém byla osoba v ladovském kostýmu. Návštěvníci si mohli zkusit něco ukovat, koupit si kovářský výrobek či jen pozorovat kovářského mistra při práci. Každou celou hodinu odtroubil ponocný na lesní roh. Nechybilo ani občerstvení, trdelníky, kukuřice,
pochoutky ze zabíjačky, frgály, čaj, káva a horká medovina. Během programu jsme si mohli poslechnout středověké koledy, hrané na repliky dobových nástrojů. V areálu zrekonstruované hasičské zbrojnice bylo možno prohlédnout a osahat si nové hasičské auto. Zde také bylo připraveno občerstvení, svařák a podobné dobroty. Po skončení vánočního jarmarku se v kostele uskutečnil adventní koncert dobové hudby. Televize Slušovice. První prosincovou neděli v roce 2008 uspořádala Asociace sportu pro všechny Slušovice společně se sportovním klubem Neubus Mikulášský karneval. Místem konání byl sál restaurace Veselanka na Veselé. Účast byla velká a program bohatý, stejně tak i tombola. A jedeme! Odpolednem provázelo asi 40 čertů ze skupiny Contrast Dance. Děti se dočkali a přišel také Mikuláš s čertem a andělem. Všechny dneska poslal tady dolů. Až se nedovolnete, tady mám nějaký zástupce za mnou. Kdo se nebál, řekl básničku nebo zaspíval písničku a odměnou mu byla drobná sladkost. Program zpestřilo vystoupení taneční skupiny Contrast Dance Slušovice, Asociace sportu pro všechny Slušovice a sportovního klubu Neubus. Televize Slušovice. Pro děti z mateřské školy v dopoledních hodinách a odpoledne pro rodiče s malými dětmi se 3. prosince 2008 konalo divadelní představení Evy Hruškové a Zdeňka Rohlíčka. Legenda o hvězdě je líbezné vánoční povídání o narození Ježíška a o tom, co se stalo v Betlémě před dávnými časy. Herci děti seznámili s vánočními zvyky, říkadly a koledami a společně si je všichni zaspívali. V jesličkách spal malý Ježíšek. Děti se představení aktivně účastnili. Děti mohly přijít s maminkami, tatínky, babičkami, dědečky či sourozenci. Při vstupu do sálu obdržel každý divák malou rolničku, která dotvořila vánoční atmosféru. Televize Slušovice. Základní umělecká škola Zlín má svou pobočku i ve Slušovicích. Děti, které školu navštěvují, se představili 6. a 12. prosince na koncertech konaných v kulturním středisku ve Slušovicích. Povzbudit je přišli rodiče, ale často celé příbuzenstvo. Děti byly jistě nervózní předstoupit před zaplněným hledištěm, všichni však zvládli své skladby na výbornou. V závěru vystoupil pěvecký sbor a navodil několika písněmi zcela vánoční atmosféru. Televize Slušovice, televize s úsměvem.